Ahoj, tady Korejmach. Mám pro vás návod na výrobu ochranného prášku, takového všeobecného ochranného prášku, do kterého dávám poměrně velké množství věcí, na to, že to je jednoduchý prášek. A můžete některé ty věci vynechat, pokud je nebudete mít k dispozici, protože jsou částečně zaměnitelné. A nejdřív vám popíšu jednotlivé ingredience a vysvětlím vám vlastně jakou ochranu, která z těch věcí, které můžete do ochranného prášku použít, jakou ochranu obsahuje nebo kterou ochranu reprezentuje, představuje. Tak, první tady mám česnek, z nějž stačí odloupat vrchní slupky a společně s cibulí, z níž taky stačí odloupat tady ty vrchní slupky, představují ochranu domova, ochranu před duchy a psychickými upíry a částečně také ochranu zdraví. Dál můžete použít kousek křišťálu, ideálně tyhle maličké křišťálky, které můžete rozdrtit nebo jednoduše nechat v tom prášku v téhle podobě, jelikož některým lidem nevyhovuje drtit kameny na prach. Takže křišťál, tady mám většího reprezentanta, aby byl vidět na videu. A křišťál představuje všeobecnou ochranu a hlavně ochranu před magickými útoky a nepřátelskými duchy. Potom tady jsou skořápky vajíček, které jsou také silným ochranným prvkem a také představují všeobecnou ochranu a kromě toho taky ochranu plodnosti hlavně, nebo hojnosti, plodnosti a hojnosti doma, nebo i jinde. Tohle v sáčku je šalvěj bílá, která je zase magickým typem ochrany a pomůže vám také k očistě, takže není jenom pro tu ochranu preventivní, ale už i přímo pro tu ochranu ve chvíli, kdy už se něco zlého nebo nekalého kolem vás děje. Tak a poslední prvek, který bude v průběhu potřeba, je černý turmalín, který bude sloužit jako nabíječ a ten slouží především pro ochranu při práci s duchy nebo pro duchovní ochranu. Tak všechny ingredience, kromě černého turmalínu, takže česnek, cibuli, pouze jejich listy nebo pouze jejich slupky, skořápky od vajíček, bílou šalvěj, případně můžete použít i muškátovou šalvěj, jestli máte k dispozici, a křišťál vložíme do hmoždíře a tam postupně rozdrtíme. A až budete mít hotový ten prášek, až budete mít dostatečně nadrceno, nemusí být nadrcený úplně najemno, ty slupky nepůjdou nadrtit úplně najemno. Takže můžete mít takový prášek z kousky slupek česneku a cibule a případně s těmi celistvými kousky křišťálu. Pokud ho nebudete drtit, tak ho přidáte až poté, co rozdrtíte směs v hmoždíři. Tak celou tu směs vložíme do kotlíku nebo do nějaké misky. Kotlík je vhodný, protože také představuje určité zázemí, určitou ochranu tím, že máte kde spočinout. Kotlík představuje tu sílu uzemnění, tu sílu bydliště, tu sílu místa ve světě. Takže ten je taky v podstatě ochranným prvkem. A do kotlíku nasypete ten prášek a k němu přiložíte černý turmalín. Necháte přes noc nebo 24 hodin nabíjet prášek černým turmalínem a poté konečný krok je, že prášek přesypete do lahvičky nebo do sáčku, nebo do jiné nádoby, která bude speciálně upravená. A to tím,
že na ní nakreslíte, tady mám fix v potřebách, tím, že na ní nakreslíte runu Algis, což je také silná všeobecná ochranná runa. Je to taková vidlička. Pakliže byste chtěli ochranu směřovat přímo na nějaké duchovní věci, tak ideálně postačí česnek, šalvěj, křišťál, nabít turmalínem černým a poté nemusíte kreslit přímo runu Algis, ale můžete použít třeba také runu Turisas. Tak, to by bylo asi všechno, co vám můžu říct k tomuhle prášku. Je opravdu docela silný, jelikož se v něm míchá hodně prvků, hodně ochranných silných korespondencí. Pokud do něj nasypete ještě sůl, tak už tím neprojde asi ani kočka. A budu se těšit příště.